Pavlíku, co bys si řekl k cestě? Málo pump. Málo pump na cestě? Jdeme do domů asi, jo. Ty já vemu asi butylku tady a budem si odlejvat cestou. No. Rozumím. Benzínka úplně zimová. Tam zabereme Maruška, jak tam čurá do křoví někde. To je tam jde, ne? Někam tam šla. Ježišmarja. Pojď na rybču, babi. Zvolí. Za to můžu vysrat. To je život. Tak. Zastávka na Plechá, benzínová stanice někde u Pardubic. Dal bych si ní foto. Dal bych si z ní foto? Tak tam utíkej, dej s ní foto. Má chuť na nanuka? Já jí prdnu. A Pavlíku, jaká cesta, hele? První nedostatek, nahlaš nedostatek, že není rum? A tak rum je sviňárna, vole, no není. Zapomněli jsme ho na lince doma. Když mám pivo, pumpa co 5 kilometrů, kurva. Pivo dojde, tak ty vole, po 100 kilometrech pomalu. Já nemám slov. Ještě spí, ta ještě spí. Ta ještě spí. A ne. Pojď tu zlou. No a jak to uděláme teda zítra? Co? Nejlepší byla ta paní, ta hodí. Ne, nefoď mě, prosím tě, to rádo. Ale prosím tě, budeš jenom na YouTube. Jo, budeš YouTube. Co? Konečně základna, ty vole. Já ti pak... Dukovaný ještě bych chtěl. Máš všechno? A ten pocit toho, že to natočí. No, až na to kafe, tak budíš, vole, jako. Já to mám zachytit. Nemáš ráda? Mám plný telefon, blbosti. Foto. Mají tam podmínky takový, no, nějaký. Jo. Kluch pažoutů. Fotit se tam může, co? To, ale myslím si, že tam je jedno místo, kde cvíti. Asi snad ani ne. Jo, to jo, to jo, to jo. A to nevím, který. To jo. Hele, víš, že nechci se fotit, ty vole, táhni. Nechci se fotit. Jako, ne ty, ale fotit si to místo, tam nebo to, ale... Tam hele zase, ty máš o něčem jiným. Pavlíku. Ne, tak nesvítilo, ty vole. No, jak tak... se těšíš na výlet? Krásně moc. Jo. Jako já se těším. Všecky boskám. Já taky. A Polákům těž. Těším se na tu jejich kurva vodku. Já se fakt těším. Polákům těž. Kurva vodka. Já se fakt těším. Kurva vodka. No piči, musím mluvit polsky, jak projde česky, dostaneme po piči. A Polákům budu říct. Hrají ve fotbale, nebo co to bylo do piči. Basket. Já se těším. No dokonce, no vidíš to. A Polákům budeš říkat, já tě kochám. Teď to začíná. Polský zájezd. Polský zájezd. Já vám předvedu karambu teprve. Sobota ráno už to tam klopí, hele. Sobota ráno půl sedmi. Snídaně. Půl sedmi. Půl sedmi. Já jsem ještě v noční košili, jo. Hej, Šárko, chceš poradit? Je tady ještě nějaký. A vy pak beru v té kávě. A jsme v prdeli. Pšonsko zasraný. Ani gambáče nemají. Já to myslím hlavně. Máš tyku, že jsi těšit a zpětlo. Vedle někde na blízku. Až na blízku jde? Jo, ty budeš na Valici. Jsi z dálnice u Katovic. Ty vole, ne. Nalada výborná. Pojď ty vole, ne, tady jsem ty. No ty si mi dej kreditku, budeš platit clo. A já jo. Ne, Matěj, viď? Tak, skoro cíl cesty. Co máte za značku, pane Pažout? Carlsberg.
To je vůleď. To už lepší nebude. No to ne. Jak tlabou všichni. Jo. Všichni, co sem jeli, tak neměli na kus chleba. Všichni tady tlabou. Musím se jak jakšu druhou porci, vole, masem. Co? Pojď, Pavlíku. Co? Nepolkneš ten? Ne? Kurva. Máš nástupní papíry? Mám, to si píš. To víš, že asi můžeš všude, no. Tohle nemůžeme projít, Aleši. Co? To nemůžeme projít, vole. Cíva. Závor si sem dám. Tady hunti, vole, ne? Halt. Stoj. K němu nebojí se. Jasný. Hečky, já tam dám. Kurej, tak tam se lezl. No, všechno to bylo. Já máně ty, aby přišla. No i. Nevím, co bude jít zase. Transport v Čechách. Zada o světě. Osada o světě. Nechceš se vzít do auta? Nechceš se vzít do auta. Jo. Ne. Jo, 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 vem si ho. Ale když to musí být. Když to musí být. Zbylo mi jedno zlotý a 40 nebo 37. Nebo co to je za sračku, ta jejich měna, nevím. Kurva, konečně maturuješ, ty vole. Takhle tu benzínku dokážeš aspoň trošku oddálit, když bude mít rům. Ty vole, mají to někam do kytek do píči. Je to někam do kytek. Tam nevím, tam do piči, třeba to zejde. Třeba to zejde. Až nebo někdo, ale tady to... Třeba nemůžu zejít. Já mám pampery. Kde je pažba? Čekal jsem větší zážitky. Zase Muklov. Zase Muklov. Nechápu takovou piču, mám takových kokotin sebou. Příští výlet rovná se plavky a šála. Syra, ty vole. Aspoň to piju, že jsem si vyloudil. Tak pojďte. No. Ty vole. Dělám z toho pivní sýr. Pivní sýr. No, mi to tam nějak čvochtá. Tyjo. Pojďte si zaspívat.
máš játra zíha, když máš potíže, tak dej pivo k pivu. Těsto do díže. Umíká do díže. Zrovna je dobrý máslo. Už jsi koštoval rumový máslo? Ne. Je. Já tušu, že jsem něco včera přehlíd. Tady jsem mohl pěkně ležet i tím. Jo. Ještě to tam nevejde všecko. Jsi odnes. Odnes jsem tak autu. A ty se necoukneš teda. Já se necouknu. Ty vole. Pojď tady ke Kvakovi. Hele, cigáro. Má tady. Závozník, já nemám cigáro. Jako závozník? Papi, je to dobrý? Je to nesedej. Je, to ne, vaše? Ne, já jenom jako závozník. Suprový. To je moje práce. To je parádní. Perfektní. Vosa mi tu lítá. No. Vykružujem. Jo, vykružujem. No, ber ho. Já nepočuju filmy, vole. Já chci jíst. Co? Sejra, nechceš sejra. Trutnov peklo, vole. Peklo. Teď on to smrká. Dobře, jak cigáš šálu. Vole, nejde odlepteň, ty píčo. To je dobrý maus oleju. Mně se líbí, jak Maruška táhla ty dvě brašny a on tady chodí. Tak, návštěva Mirka Kovačiče, už jsme v Budějovicích. Byl tam umělecký kovář. Jo. Hele, ty chceš pivo nějaké? Jestli mají studený, tak kurva jsem s ním. Jdu se podívat. Kurva, ale studený, tepí teda. Pak. Měšek, chleb náš vezejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož my odpouštíme našim viníkům, a neuvěd nás z pokušení, a zbav nás ode zlého. Amen. Maria milosti plná, bůhovou, požená nás i mezi ženami, žehnaný je plod života Tvého. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti. Amen. Odpočinutí věčné dej mu, Pane, a světlo věčné, ať mu svítí, ať odpočí nám pokoji. Amen. Amen. Pán s vámi, i s tebou, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn, i Duch Svatý. Amen. Chlapče náš, měli jsme ho rádi. Já si musím ještě zakouřit, než pojedeme. Nevadí vám to? Já tam dají Marošku ten věnec. Jo. Byl to zlatý chlap. Víte co, jednoduchý, ale to byl Šumavák, jako ještě. Pane Bože, to byl tak férovej chlap. Ještě, že jsi se s ním včera viděl. No. Ne? Byl jsem šťastný, že jsem se s ním viděl. A já nevím, jak to tam dát. Dej to tam. Opři to klidně z boku. Ještě se přišel rozloučit. Aby to nespadlo do silnice, Maruško. Nevíme, co má. Já ho to ještě tam oblepnu, když přidělám to trošku. Jo.
Má tam i tu šachovou figurku, má tam všechno. Ale mě těší, že přišel pan farář a že tu dělal tu modlitbu. Jo, něco je říct. Já mám celý život takhle.